Nýrsko v uplynulých dnech vzpomnělo na svůj kostel, který na náměstí stál od začátku 18. století do 70. let století 20. Tehdy ho totiž komunisté nechali zbourat spolu s částí okolních domů. Připomínáme si oslavy vlastně 50 let od toho, kdy zde byl tehdejší komunistickou vládou zbourán zdejší kostel 14 svatých pomocníků. Kostel 14 svatých pomocníků nechali místní měšťané vybudovat z vlastních peněz a darů, které bylo zvykem schánět i v cizině, za což tehdy dva místní obchodníci zaplatili životem, protože byli na svých cestách přepadeni a zabiti. Kostel pak měl pohnutý osud, spolu s městem opakovaně vyhořel, ale definitivně šel k zemi až rozhodnutím úřadů tehdejší socialistické republiky. Já bych chtěl především poděkovat za to, že město Nýrsko tento den, dneska to je přesně 50 let a 4 měsíce, vzalo jako den, který je dobré si připomenout. To si nesmírně vážím a děkuji, pane starosto, paní místostarostko, že to tak je. A k tomu, co nám bylo tak, řekl bych, názorně ukázáno, k té historii bych chtěl říci jenom několik takových shrnujících slov. To první slovo, které mě napadá, je lítost. Myslím, že v okamžiku, kdy tady v centru Nýrska kostel nestojí, tak ať jsme lidé věřící nebo lidé hledající, tak nám to může být líto. Kostel byl jednou z nejvýznamnějších nýrských pamětihodností a neobvyklý byl i svým zasvěcením. 14 svatých pomocníků je tradice spíš blízkého Bavorska. Ochraňovat měli před nemocemi, především proti moru, který se právě v době budování kostela valil Evropou. Kromě toho, že si toto smutné výročí připomínáme ať už s pamětníky nebo s lidmi, kteří to osobně nebo zprostředkovaně zažili, tak současně jsem měl možnost podepsat společně s biskupem monsignorem Tomášem Holubem vlastně dokument, u kterém vlastně deklarujeme, že nechceme, aby se opakovalo toto zvěrstvo a aby se náboženské stavby jakéhokoliv náboženského zaměření v budoucnu likvidovaly.